Ahoj všichni, vítejte mé další videa. Dnešní video bude nový rok 2020. To znamená, že je dneska prvního. To je... Jo, leden. Omlouvám se. A já půjdu dneska na operaci. Já dneska nikdy půjdu na operaci, protože nevím... 6. ledna půjdu na kontrolu, nebo na kontrolu objednávce a pak možná tak počítám takový únoru, budu tak tom, ježiš, na Motola, do Motola na operaci, víte, ale to strašně obojím, ale to se dá dělat, že, a už se fakt těším, až bude jaro, dokonce svítí sluníčko, to mě plně luxusní. Takže teďka je kolikátýho, jo prvního, ale kolik hodin, 13:15, to znamená jo, že je tolik hodin, to já jsem dával půl jedný, takže. Jak se vám video líbilo, to je to like, odběr, a když se napíte do komentářů, jestli se těšíte na jaro a tohle jo, tak jo, ahoj.